Ať je mi jedno, kdy jdeme spíš. Počkej, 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 už jsem tam byl. Ale fakt, když jsi skoro měl. Tak já jako tebe klidně jí přeju, aby mě v noci zabila, protože... Tyhle, teď vrátím mozku, to má svůj. Já se tady vlastně a nechci zbudit, protože... Počkej, počkej, Janečku, toč to, to je dokumentace. Čeho točím, vole? No, tady, vole. Já jsem tam vlastně nemohl jít. Tady kill you spree, vole. Jaký kill ni? Jsem se božil, to je igračí. Já to viděl. Máte spray? Ne. Tady je, tady je. Máš jíra, kde? Ale já si to nechci ušpinit. To máš už sníspí. Ale tady to bude. Byla mě píchla. Už je mrtvá skoro. Au. Už je úplně mrtvá tady. Už si tu máš. Já jsem si dal to dřevo. Jestli mě pichne, vole, tak vás sním, vole. Je mrtvá. Je mrtvá. Je mrtvá. Killing spree. Kunda, ty mrtvá akce, vole. Dynamite planted. Dynamite planted. Dynamite tamhle, tamhle, jestli jste. Já už musím jít spát, já nemám co kouřit. Zasni, vole, počkej. Zasni. A on mi tak bolí ruka.